Ahoj, dneska pro vás máme další tip na výlet nedaleko od Českých Budějovic. Jsme v Hluboké u Borovan a podíváme se do safari resortu. Pokud hledáte místo na výlet s rodinou s dětmi, tak safari resort je naprosto ideální. Dostanete se tady do blízkosti zvířat, můžete si je pohladit, můžete se projet offroadovým autem a dát si tady taky něco dobrého. Jedním z hlavních zážitků tady v safari resortu je offroadová jízda mezi zvířata. Třeba krmení jelenů vapity. Oblíbenou atrakcí je také kontaktní zoo, kde se dostanete do přímého kontaktu se zvířaty. A tady ty dvě kozičky si můžete půjčit i na procházku. Zcela netradičním ubytováním je pak 3D tištěný dům Prvok od sochaře Michala Trpáka. A pro ty, kteří mají rádi komfort, je zde ubytování v rezidenci a apartmány v zámeckém stylu. Součástí rezortu je také indiánská vesnice, kde se můžete ubytovat v týpí hned vedle výběhu z bizony. Až vám vyhládne, tak určitě můžete navštívit restauraci Naše farma, kde si pochutnáte na dobrém hovězím nebo bizoním mase a taky pivu bizon. V safari resortu je taky spousta aktivit. Tak to byl safari resort Hluboká u Borovan. Místo, kde můžete s rodinou strávit klidně celý den. Spousta zvířat, sportovních aktivit a také dobré jídlo. Pokud hledáte informace k návštěvě, tak mrkněte na safariresort.cz. No a další informace hledejte na jižnichechy.cz. Tak ahoj zase příště.